V daleké zemi, v rozpůleném království, zamrzly válečné lodě v ledu a města nemohla procitnout z věčného zimního spánku. Kde se vzal, tu se vzal, objevil se chlapec jménem Kai. Byl synem kouzelníka, kterého začarovala v ledovou sochu Sněhová královna. Najdeš ho mezi lidmi. To zvládnu hravě. Zítra jsem tu i s klukem. Ty se, Gerdo, nesmíš se pustit. Nechci tě zase ztratit, Kai! Zuto, trhej. Nech mě, hajdem za Kájem. Tu cestu znám jak svý vlastní šlapky. Tohle tě unese. Pozor, orme! A to děvče rozpůlím také. Zkusím to znovu. Statečná dívka. Kam si ho poslal? Ke Sněhový královně. Na odvážné výpravě. Žili tam trolové. Žádný tu nezbyl? Jeden jo. Byl silný a srnatej. A hlavně byl to pešák. Jenomže, kde ten trol je teď? Najde přátele. Kde se vzala na takovémhle místě? Pověsit na stěže. Jsem kámoš, Gerda ti to potvrdí. A riskuje život? Tak už tu holku chyťte! Bytový trole! Mý jméno je Orm! V boji? Ty nikdy nevyhraješ. Kdo mě dokáže zastavit? Já vím, co udělat. S mrazivým zlem? Na boj s královnou musíš mít dost sil. Dám ti svého soba. Před Ragnare! Rychlej než vítr! Při záchraně bratra? Už nemůžu dál, jsem tak sama. Nejsi sama, Gerdo. Vzpomeň si na nás a budeme s tebou. A světa před věčným mrazem. Ať se stane cokoliv, mám tě ve svém srdci. Sněhová královna. Porazit královnu a věřit mluvícímu psovi? Mádám, nejsem pes. Hav. Už brzy. Ve 3D.